Ahoj, moje milé vařečky, jdeme si udělat tu slíbenou tvarohovou buchtu. Pojďte se nejdřív podívat, co je všecko potřeba nachystat. Máte to napsané v receptu. Řeč je tam o másle, celá kostka, potom 40 deka hladké mouky, dejte si to do nějaké vyšší mísy, ať se vám to všude nerozlítá, když budeme šlehat. Potom je v receptu napsáno 20 gramů kaka, to není granko, ale kako. Je to jedna velká polévková lžíce nebo dvě takový menší, když nebudete chtít vážit. 10 deka mletého cukru a tady mám cukr vanilkový. Potom tam píší ještě o jedno vajíčko. Tak já to ještě jenom připomenu. Ťuk, ťuk, ťuk. Určitě nad stolem. Dva palce k sobě. Vyklopnout vajíčko. Zkontrolovat očima, jestli nemám skořápku. Očichat, protože čisté a dobré vajíčko vůbec nijak nepáchne ani nevoní a můžeme začít. Tak, jdeme na to. Takže já si tady nasypu to máslo do mouky. Vlastně všechny suroviny si tam takhle můžu dát. Je to takové těsto podobné lineckému, když maminka nebo babička dělá na Vánoce a ta těsta jsou taková hustší. Tak, uvidíme, jak nám to půjde. Jeden vanilkový cukr. No a ten prášek tam nasypeme takhle. Vezmeme to. Podívejte se na to. Mám nachystaný šleháč. Dala jsem si tam nejdřív takové spirálky. Ty jsou na tuší těsto. A potom jsem si jej zapojila. Tak, jdeme na to. Všimli jste si, že já jsem to máslo měla rozkrájené na takový menší kousek. Ano? Tak, jí pomaličku na jedničku. A teď ta ruka opravdu musí jedna držet tu mísu a druhá šlehá a jde to stuha. Kdyby vás maminka pustila i na nějaký robot kuchyňský, tak je to možný. Tak my ho tady na fantázii nemáme a tak já tady chvíličku pomíchám to těsto, aby se to nejvíc spojilo. Tak, pojďte se podívat, co se děje v míse. Já už tady mám takové hustší těsto, ale po kraji mám pořád ještě jenom tu mouku s tím kakaem. Takže já si to takhle promíchám a ještě prostě, až nebude vůbec nic nalepeno na těch stěnách, tak míchám dál. Tak mrkněte na těsto, vypadá takto a ten vál dneska budeme skutečně používat. Jenom trošičku si ho pomoučím. Mouka hladká, to je ta, která je uvnitř těsta. Tak a teď bych měla to, co mám v té míse, dostat ven. Tak, já jsem si vzala takovou pomocnici, kterou jsem si zapomněla nachystat, ale rychle jsem to na to přišla. Tak, snažila jsem se, hotovo. A teď prosím, pěkně oběma rukama mrkněte na to, jak ještě všechny zbytky nachystám a ještě do toho těsta zapracuju. Tak, pomaličku. A když už se začíná trošku lepit, tak to je ta chvíle, kdy tam dostanete ještě zbytek mouky. Když se něco přilepí, děcka o nic nejde, pěkně si to počkrábnete nožem a jedeme dál. Tak, nepotřebujeme tam zpracovat hodně mouky. Ta mouka je tam na to a naším úkolem je, aby jsme udělali těsto takhle dohromady a šikovné oči už mě pozorují, že vlastně do toho těsta chci pozbírat všechnu mouku, kterou mám. Tak, naposledy to dám dohromady. Jak to dělám? Tisknu ruce k sobě a ještě tady dlaněmi zaberu a to těsto tlačím k válu. Hotovo. Takhle vypadá těsto. Vypadá jak to vánoční, že? Já si z toho udělám takový váleček a v receptu je napsáno půlku těsta
dáme do chladničky, aby šlo potom strouhat, protože nahoře ten díl tmavý bude z těsta, který nastrouháme. Já vám pošeptám, že někdy to dávám i na kraj mrazáku, aby to šlo líp. Tak já to udělám teďka taky. Šup, šup. A je to tam. A než nachystáme těsto a náplň, tak to bude tak schladlé, že začneme. Z tohoto těsta musím udělat plát na tento plech. Já to dělám tak, protože jsem nevěděla, jak velké, jak široké, tak já si to doma dělám vždycky tak, že si vlastně nazohýbám ten pečící papír, děcka, plus minus autobus, ano, tak snažte se, ale tak nějak to takhle jde. Ukažte, jak je to dlouhé. Tak, tak. A já vím, že vlastně tenhle obdélníček je vlastně plocha toho plechu. A teď už to doma dělám tak, že dám ten papír a snažím se vyválet tak velký plát, aby byl velký, jak ten obdélníček. Když se toho bojíte, můžete si začít válet nejdřív na plátu a potom teprve na papíře. Výhoda toho papíru je, že to budu mít brzo hotové. Nevýhoda, které může začínající kuchařky štvát, je to, že se pohybuje, lepí se, ale dobře se dívejte, já si myslím, že to zvládneme. Tak, vždycky, jenom trošku, jak když sněží, jak když cukrujete mouky, žádná kila, nikdy to nesypte z plného sáčku. A vlastně já teďka vyvaluji, ale co to, co to? Možná Klára zastaví. Tak. A takhle to rukama prostě rozděláte, jak to jde nejvíc. Když někde přelezu ten obdélníček, tak já si to dám tam, kde vidím, že mě to bude scházet. Ještě trošku. Ruce máme umyté, tak se nemusíme bát. No a jenom podívejte, už mám skoro celý ten, tak já to ještě trošku udělám lepší tím válečkem. Teda doufám, že se mě to znovu nenalepí. Ale podívejte se, i když se stalo, děcka, o nic nejde. Tak jdeme na to, nůž bokem. Tak, lehounce, otočím, tak. A dám na druhou stranu, tak. A rozválím ještě sem. A už lehounce, jo, žádný velký tlak, aby se mě to nenalepilo. Tak, teď už dám to těsto do plechu. Podívejte, šuptám. A už kdy jenom mě potřebuju něco, tak si to takhle dokrojím. Tak, zvlášť ty rohy dělají. A tady se mě kousek utrhlo, tak já ho tady nalepím. Všecko skryje ta dobrá nádivečka. Tak, máme hotové jedno těsto. Tak, teď jdeme na tu nádivku. Tak, podíváme se, nejdřív si řekneme, co bude potřeba. Tak, podle receptu tam bylo 20 deka cukru, jeden vanilkový cukr, ten už jsem si tam nachystala, 3 vajíčka. Já už nebudu znovu ťukat, všechny už jsou odzkoušené, tudíž dobré. A teď potřebujeme gumovou stěrku, kterou vytáhneme ten tvaroh. Vy máte tu jednu obrovskou vaničku, já tady mám ještě dvě menší, ale množstevně je to stejné. Tak podívejte, naberu, otřu o okraj a mám hotovo. Ještě jednou, když je tam nějaká voda, to nevadí. Aby to bylo pěkně husté a ta nádivka držela dobře, tak já si tam ještě pozvu jeden pudink. Vidíte, už někdo zvoní a chce si objednat buchtu. No asi jo, děcka, to už bude vyčuká někdo, jak bude výborná. Tak,
máme hotovo a vracíme se zase sem do dosahu šlehače. Takže vypnu, dám tam podle toho, jak mají být. A podívejte se, už potřebuju jenom to těsto lehce našlehat tu nádivku. Nejdřív dám, zkusím, že to drží, teprve potom do zásuvky. Dobře, ponořím a jenom to rozšlehám. Můžu tam taky nastrouhat trošku citronové kůry nebo pro lepší chuť pár kapek rumu. Tak podívejte, to je ta nádivka, kterou na to těsto nalejeme. Můžete zamíchat vařečkou, taky to dělat samozřejmě. Ale já tu šlehače mám ráda, občas někdy spěcháme s mamkami, tak my už rozumíme proč. Ano, tak, hotovo. Vydělám, vypnu ze zdi a jdeme dál. Podívejte. Takže, je to už tady takhle pěkně dané. Tak. A za chviličku naleju na ten plech. Ještě, když uděláme ten koláč, tak já do toho dávám nějakou zavařeninu nebo hrozinky. Tak podívejte se, já mám tady okapané ovoce, to jsou v mém případě broskvičky a nachystala jsem si je, aby mě to potom ušlo rychle. Tak jdeme na to, nalejeme na těsto. Je to řídké, ale až se to bude péct, tak vlastně, tak jak když do mlíčka dáte ten puding, tak stuhne, že? Tak já tam mám přece ten puding, tak to stuhne taky. Ještě to tady takhle dáme na bok. Tak, ukažte, už je to ono. Tak, teď tam dáme tady to ovoce, hotovo. Takže skládáme ovoce na celé těsto. Jak se dělá ten tak, druhý díl? Ještě všechno jsme naskládali, jo? Tady ano, máte, hotovo. Nedáte tam jenom 3 broskvičky, ale naskládáte celý plech. Tak, velká oka na struhadle a teď vyzkoušejte, co půjde. Já se přiznám, že s Klárkou spěcháme a strouhám docela měkké těsto. Nespěchejte, než to nakrájíte, tak vy budete mít zmrzlejší. Tak by se to dalo udělat třeba tak, že si to dáte někam na misku nebo na talíř. Já už jsem velká, tak já to vyzkouším takhle. Podívejte se, takhle strouhám. Když vám... děcka tvrdý sýr, kdybyste strouhali, jo? Na hrubo. A tím struhadlem jedu po okraji, tak když už se mě to moc lepí, tak si to namočím do cukru, ale vy budete mít to těsto tuší, jo? Tak ještě chviličku vydržte, někdy děti říkají, ale mě se to lepí na ruce, to já nemám ráda. Ale prostě všechno stojí nějakou námahu a přemáhání a ručím vám za to, že tu buchtu budete mít rádi. Podívejte, takhle dopadlo to moje strouhání. Prostě někde je toho víc míň, co jde ještě rozdělat, rozdělám a kde už nemám co, tak už nic. A tahle buchta je dobrá, že můžete ji udělat o den dopředu. Ona druhý den je úplně takhle vlhká, tak jak je to s líneckým těstem. Nemusí to dělat, když vás čeká velká návštěva, tak si to můžete udělat o den dopředu a je to úplně nejlepší. Podívejte, otevřu, nechám, pustím ten horký vzduch, dám tam buchtu a zhruba 15-20 minut, Klárko, 175, trouba s větráním a už jenom hlídat, ano, kontrolovat přes sklo a jak ten tvaroh bude takový dožluta, dozlatava, buchta je hotová, tak dobrou chuť.